Chceli sme vyhrať v riadnom hracom čase, mali sme to dobre rozbehnuté a chvála Bohu za ten bonusový druhý bod. Vaše line byla dneska u všech tří střelených branek. Dá se říct, že vaše forma nebo spolupráce v té lejně je každým zápasem lepší a lepší. Tak dnes to sypalo nám, snažíme se udržovat určitou výkonnost alebo pravidelně hrať nejlepší, jako víme. Dneska to tam jsme našu hru zúročili aj do gólov a dnes to padalo nám a dúfajme, že v ďalší zápas alebo v ďalšie zápasy to zaspadne někomu jinému a to pomůže k víťazstvu. Měl si už čas v kabině skouknout na tabulku, jak hráli ostatní soupeři, jak si teďka vedete? Tak niečo sme započuli a vieme, že Vítkovice vyhrali, tak znížili ten náskok na dva body a proste všetko máme vo vlastných rukách. Ale i přesto to asi bude boj do posledního minuty, toho posledního kola? Určite bude to zaujímavé a my hľadíme v prvom rade sami na seba, my musíme odviesť maximum a zvíťaziť a urvať si to sami.